Zdravím vás, přátelé. Jít do boje vyzbrojeným mečem a lukem bylo běžné asi do 16. století. Pokud se ale budeme bavit o druhé světové válce, nikdo z vás by si už na tyto zbraně ani nevzpomněl. Dnes se však společně podíváme na muže, který vnesl do druhé světové války středověk a který páral Němce mečem a z dálky střílel lukem. Tímto mužem byl John Malcolm Troup Fleming Churchill, který byl také přezdíván Šílený Jack a musím říct, že oprávněně. John Churchill byl jiný asi už od narození. Roku 1906 se narodil v Hongkongu, ale jeho rodina se později vrátila zpět do Anglie. Zde John nastoupil na Královskou vojenskou akademii v Sandhurstu a začal svou vojenskou kariéru. Jakmile to šlo, nastoupil do armády a stejně jako jeho dva mladší bratři, sloužil u námořního letectva. Jeho první mise byla v Indii v Barmě, kde sloužil během povstání v letech 1930 až 1932. Když se ale pak jeho regiment vrátil do Anglie, byl s nebezpečím a vzrušením konec. Toto znamenalo jediné, a to, že se Churchill nesnesitelně nudil. Rušil proto důstojníky v kasárnách ve 3 hodiny ráno hrou na dudy, nebo si na vojenskou přehlídku vyšel s deštníkem. Když byl za tuhle urážku předveden před velitele, vysvětlil své chování slovy: "Pršelo, pane." Toto však rozeného dobrodruha neuspokojovalo a tak v roce 1936 po 10 letech odešel z armády. Dobrodružství tedy začal hledat, kde se dalo, pracoval jako redaktor v hlavním městě Keni, jako příležitostný model nebo třeba herec. V roce 1938 skončil jako druhý na soutěži dudáků, naučil se střílet lukem a to tak dobře, že reprezentoval Velkou Británii na světovém šampionátu v Oslu v roce 1939. V této době však vypukl největší ozbrojený konflikt v dějinách, druhá světová válka, což Churchilla nesmírně potěšilo. Nastoupil zpět do armády a jako důstojník odjel do Francie, kde vedl válku s Němci ve vlastním stylu a vlastními zbraněmi. Zatímco Britové ustupovali, John prováděl agresivní noční výpady mezi nepřátele. Vždy bojoval v čele svých mužů a v této době si také připsal první doložené zabití nepřítele lukem a šípem v druhé světové válce. Umíte si asi představit, jak byly německé hlídky zmatené, když našli své druhy s ranami od meče a s šípy v těle. Tento způsob boje byl překvapivě účinný, protože šípem dokázal potichu zabít až na 180 metrů. V této době také začal zastávat heslo: muž, který jde do boje bez meče, není správně vybaven. Účastnil se také bitvy u Dunkirku a po návratu do Anglie se připojil do nově vznikající jednotky Commandos. Sice netušil, co je tato skupina zač, ale nalákal ho leták, ve kterém bylo slibováno, že půjdou nakopat Němcům prdele. Během operace Husky se s vojáky vylodil u německých dělostřeleckých baterií na Sicílii. Jeho Commandos dostali za úkol tyto baterie obsadit. To se jeho jednotce podařilo i přesto, že Němců bylo dvakrát více. Churchillovi to však nestačilo a o několik dní později se s dalším vojákem vydal zničit německé minometné pozice. Uprostřed noci narazil na německou hlídku, která se při pohledu na muže s mečem okamžitě vzdala. Churchill pak se zajatými Němci postupně obešel celé postavení a dohromady zajal 42 Němců, včetně kompletní obsluhy minometů. Dalším cílem Commandos byla Jugoslávie, kde se však štěstí k Churchillovi obrátilo zády. Během útoku byl na vrcholku kopce obklíčen nepřáteli. Když mu došla munice, chopil se dud a spustil smutnou píseň Will you no come back again. Jeho hraní však přerušil výbuch granátu, který ho připravil o vědomí. Zajatý Churchill pak měl být poslán do rukou gestapa, avšak nacistický kapitán Hans Tellner jej odmítl vydat se slovy: jste voják jako já, odmítám dovolit, aby s vámi zacházeli tito civilní řezníci. Churchill tuto galantnost opětoval a napsal mu na lístek: zacházel jste s námi dobře, pokud se po válce dostanete do Anglie či Skotska, zvu vás na večeři ke mně a mé ženě. Tento lístek se však ukázal velmi užitečný, protože když chtěli po válce Taunera popravit, zachránil mu vzkaz život. Churchill tak strávil nějaký čas jako vězeň, avšak díky jeho příjmení byl braný jako VIP zajatec. Nacisté totiž nevěděli, že kromě shodného příjmení nemá s britským premiérem nic společného. Jakožto prominentní vězeň tak využil své šance a když v kempu došlo k poruše světel, utekl. Churchill po 8 dnech narazil na americké jednotky, díky kterým se dostal do bezpečí. Místo zaslouženého odpočinku byl však naštvaný, že válka končí a proto se rozhodl bojovat alespoň s Japonci. Jenomže ho zradil i východ, protože než se stihl dostat do Indie,
ukončili válku, dva atomové výbuchy v Hirošimě a Nagasaki. Na tuto situaci zareagoval slovy: zatracení amici, nebýt jich, mohla válka pokračovat ještě 10 let. Churchill tedy absolvoval parašutický kurz a nechal se přeložit do Palestiny, kde válčil ještě několik let. Poté sloužil v Austrálii jako instruktor pozemního a vzdušného boje. Zároveň se také na tomto místě stal zaníceným surfařem. Po návratu do Anglie byl roku 1959 propuštěn z armády a začal se věnovat jízdě na motorce, výrobou rádiových modelů lodí a provozoval výlety s parníkem. Zálibu pro provokaci si udržel do konce života, cestou vlakem z práce totiž pravidelně za jízdy vyhazoval svůj kufr z okna. Jeho vysvětlení bylo, že zavazadlo dohodil až na svou zahradu u tratě a nemusel se tak s kufříkem tahat až domů. Šílený Jack Churchill zemřel ve spánku v roce 1996 v požehnaném věku 89 let. Páni a dámové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jste o tomto příběhu slyšeli poprvé, zanechte u tohohle videa like. Pokud byste mě snad chtěli podpořit i finančně, můžete tak učinit například na mé stránce Patreon, kterou najdete v popisku videa. Já jsem Parky a těším se na vás zas u příštího videa. Čau.